můžete se těšit 12.11. půjdu rybařit, budou tam záběry, jednou jsem chytil jesetra, kapra, 12.11. budu dávat na kanál moje video, tak se můžete na to podívat. Pak tam budou nějaké ty záběry, ukážu, co mám, jak to tam vypadá. A to je vše. Jo, a ještě tam bude... Ne, to je vše, no. Bude to od 12 až do... Od 12 až do 3 hodin odpoledne budou natočené záběry, takže v 5 hodin můžete očekávat ty záběry, co jsem z rybaření natočil a všechno. Bylo to krátké záběr, nebylo to jak něco, chápete, ne? Chápete mě nebo ne? Můžete si mi napsat do komentáře. A koukejte, ne, co udělám. Mám tyč. Jo? Takže můžete očekávat v 12.11. záběry, co jsem všechno chytil a fotky tam budou. Jo, co jsem všechno chytil a to je vše. Doufám, že se vám video líbilo a čau. Budu se na vás těšit. Čau.